Zdravíčku, dámy a pánové, já jsem Army a já vás vítám u nového videa. No a dnešní video nebude věnovaný ničemu jinému než novému Fortniteovému komiksu Fortnite x Marvel nulová válka neboli Zero War, ve kterém najdete exkluzivní Spider-Man skin, který si samozřejmě v tady tom videu ukážeme a nejenom, že si ukážeme, ale ještě si o nějaké ty skiny i zasoutěžíme, ale o tom samozřejmě až v další fázi videa. Každopádně tady ten komiks mi zase zaslal obchod Krev, který se stará o vydání tady v České republice. Komiks je úplně přeložený do češtiny, takže se nebojte, pokud neumíte anglicky. Ale co vás samozřejmě zajímá úplně nejvíc, Sakra Varmy opravdu je v prvním díle toho komiksu novej skin a jo, v prvním díle komiksu je Spider-Man skin, který si aktivujeme tady během videa. Komiks stojí 89 kaček v Česku, můžete si ho myslím z některých stránek poslat i na Slovensko, každopádně já dávám dolů do popisku tohohle videa přímo odkaz na ten komiks v obchodu Krev, takže určitě tam na to mrkněte. No a na poslední stránce toho komiksu, když se ho celý přečtete nebo prolistujete, tak máte takovou lamu a tu když odchlípnete, tak tam máte kód. No a vy teď určitě nevíte, kam že ten kód máte zadat, takže jdou do popisku jsem vám dal zase odkaz na epicgames.com/redeem, kam se ten kód zadává a já vám to teďkon ukážu. Takže kód si zadáte vlastně, když se přihlásíte na Epic Games, tak tady kliknete na redeem code a sem zadáváte ten kód. Každopádně ještě předtím, než budete zadávat tady ten kód, pokud hrajete na PlayStationu nebo na Xboxu, tak musíte mít svůj Epic Games účet propojený s PlayStation nebo s Xbox účtem a to najdete tak, že si kliknete na account a půjdete do záložky Connections, přesně tady si kliknete na accounts a tady si musíte propojit buď svým PlayStation networkem a nebo s Xboxem, no a pak už klasicky půjdete na to redeem code. Sem zadáte kód z toho posledního listu toho komiksu, já ho tady opíšu. Tak, kód tady máme, teď klikneme na redeem a dáme si activate a měli bychom mít kód u nás na našem účtu. Každopádně pozor na to, pokud vám ten kód nepůjde, zkontrolujte se, jestli jste ten kód zadali správně. Vím, že u těch minulých komiksů byl obrovský problém s tím, že spousta lidí si spletla třeba devítku s S-kem, nebo si spletlo H-čko s M-kem a prostě ty písmenka nejsou úplně 100% rozpoznat, takže zkuste si to nějak trošičku i třeba popřeházet a podobně a potom si to normálně aktivujete. Teď když se podíváme ke mně na účet, tak zatím nevidíte ten novej Spider-Man skin, každopádně stačí jenom vypnout a zapnout hru a hned by se vám měla vyskočit hláška, že hej, tady je tvůj skin. Tak a už teď jsem viděl tady vlevo nahoře, že jsem dostal nějaký novej item do Fortniteu a teď když si tady kliknu na close, tak by mělo vyskočit Spider-Man Zero. Koukejte, takhle přesně vypadá a má ještě k sobě tady ten backblink. Dejte mi schválně vidět do komentářů, jak se vám tady ten Spider-Man líbí. Já vám sem teď hodím pár prostřihů, jak vypadá ve hře. Ve hře se mi možná líbí ještě trošičku víc než v lobičku, ale schválně mi od 0 do 10 dejte vidět do v komentářích, jak se vám tady ten Spidey líbí. No ale to není úplně všechno, protože OK, teď máme nového Spider-Mana. Máme ho z komiksu číslo 1, ale těch komiksů bude dohromady 5 a budou v těch komiksech různé odměny a když nazbíráte všech 5 těch odměn, tak dostanete novej pravděpodobně skin, ještě nevíme, co bude za všech těch 5 odměn, takže teďkon tady na obrazovce vidíte, co všechno za ty odměny v těch jednotlivých komiksech bude. Každá cena toho komiksu by měla být stejná, to znamená 89 korun. Teďkon už vidíte právě na obrazovce tu tabulku a tam máte rozepsaný jednotlivý odměny v těch komiksech a kdy ty komiksy vychází, takže komiks číslo 1 vychází dneska 8.6. Máme tam Spidermana a ta poslední kolonka je, jestli ten kosmetik, jestli ta věc bude exkluzivní, to znamená, jestli pak ještě někdy půjde získat, takže první tři věci půjdou získat a půjdou koupit v budoucnu v item shopu. Každopádně spray Fortnite x Marvel Zero War a loading screen už nikdy pravděpodobně nepůjde získat, jenom právě z toho komiksu, takže už z největší pravděpodobností nikdy nikdo, kdo nebude mít tenhle komiks nebo si nekoupí ten kód, nezíská tady ty dvě odměny. Každopádně Wolverine Pickaxe, Iron Man Wrap
a Spider-Man outfit, tak půjde získat a půjde koupit pravděpodobně v budoucnu v item shopu. No a vy, pokud nazbíráte všech těch 5 odměn, který teď vidíte na obrazovce, tak byste měli dostat ještě 6. odměnu úplně zadarmo. Ale nevíme, co to teda ještě bude, jak už jsem říkal, každopádně já věřím tomu, že to bude skin a že bude taky exkluzivní a že třeba už taky někdy v budoucnu nepůjde získat. Když tak ta platnost těch komiksů a platnost těch kódů z komiksů, tak je do 31.12.2023, takže si klidně můžete schovat, pokud nehrajete ještě Fortnite a chtěli byste někdy v budoucnu, nebo to samozřejmě můžete dát nějakému kámošovi. No a jelikož jsem říkal, že jsem dostal nějaký ty komiksy navíc pro vás, pro fanoušky, tak samozřejmě si je nenechám ani je neprodám, rozdám vám je. No a pokud se chcete připojit do soutěže o Spider-Man outfit, který teďkon vidíte na obrazovce plus jeho backbling, tak stačí dolů do komentářů napsat nějaký krásný komentář, třeba že hej Varmi, dneska ti to kecalo, nebo cokoliv jinýho, a k tomu mi napište nějaký váš kontakt, je to úplně jedno, jaký kontakt to bude, nejlépe pokud byste tam poslali Instagram, nebo pokud byste tam poslali e-mail, a nebo samozřejmě můžete i třeba cokoliv jinýho, ale Instagram to jistí, takže napište tam nějaký hezký komentář a k tomu napište nejlépe Instagram, kam já vám pak pošlu fotku toho kódu, vy si ho zadáte, jak jsem ukazoval, a budete mít tady ten krásný Spider-Man outfit úplně, ale úplně zdarma. Samozřejmě vím, že spousta z vás už ten komiks má a spousta z vás už toho Spider-Mana vlastní, každopádně můžete to třeba dát kámošovi, můžete to třeba dát bráchovi nebo kamukoliv jinému. Taky se mě určitě ptáte, kde mám koupit ten komiks mimo ten obchod krev, mimo internetový obchod, protože někdo třeba neradí nakupujete z internetu, nechce se vám platit poštovný, bydlíte ve velkém městě, tak tady ty komiksy jsou skoro v každý trafice, jsou skoro v každém supermarketu, prostě někdo to kupoval v Tesku, někdo to kupoval v Kauflandu, někdo to kupoval v Albertu, ale myslím si, že pokud máte ve městě nějaký větší knihkupectví nebo větší trafiku, tak tam to určitě seženete, nevím, jestli to tam seženete dneska, nevím, jestli to tam seženete zítra, ale v některých těch knihkupectvích už to i dneska, i zítra bude, někde to bude až pondělí, určitě se poptejte, zavolejte telefonem. Myslím si, že vás určitě neodbydou jako zákazníka. No a tohle by bylo všecko pro dnešní videjko. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že jste si užili. Pokud jo, budu hrozně moc rád za palec nahoru. Zkontrolujte si odběr, dejte si follow ke mně na Instagram, který máte taky v popisku, je to VarmiLP. Budu hrozně moc rád, když použijete v item shopu můj support the creator code, který je zdarma a můžete mě tak podpořit. VarmiLP, kliknete si na accept, vždycky si to zkontrolujte předtím, než budete cokoliv kupovat. Děkuju moc všem za to, že koukáte na moje videa, podporujete, protože bez vás by to nešlo. Ještě jednou díky moc všem a to už by bylo pro dnešní videjko všecko, takže ho nesmíme samozřejmě zapomenout zakončit naší krásnou dnešní větou a hlavně mějte se krásně.